Ahoj děti, začali jsme probírat stranu V1, takže se pustíme do prvního cvičení. Je zde jednoduché zadání. Ano, opakuj. Budete po mně opakovat jednotlivé řádky, básničky, která patří k písmenu V. Pustíme se do toho? Výborně. Tak poslouchejte a opakujte. Vašík zase po roce, těší se na vánoce? Věrka na něj nepoví, že ujídá cukroví. Výborně, poprvé jsme si společně řekli básničku k písmenu V a nyní vás požádám, abyste si přerušili video a v básničce vyhledali všechna velká i malá V. Dejte se do práce, zase se vraťte. Děkuji, takže nyní je řada na mě. Vašík, tady je v... Tady už žádný? Dobře, raďte mě. Druhý řádek. Vánoce. Uh -huh. Na třetím, hned na začátku. Věrka na ní. Nepoví, tady je malé. Že ujde cukroví tady. Já jsem objevil pět v. Tři velká, dvě maláva. A vy? Dobře, máme to stejně, takže si ještě jednou společně řekneme tu básničku. Opakujte po mně. Vaší zase po roce těší se na Vánoce. Věrka na něj nepoví, že ujídá cukroví. Tak. Že bychom měli básničku nacvičenou? Já si myslím, že to je potřeba vyzkoušet. Takže ještě jednou a všichni. Vaších zase po roce těší se na Vánoce. Věrka na něj nepoví, že ujídá cukroví. A nyní je řada na vás. Přerušte video, pokuste se říct si básničku z paměti, až to budete umět, tak se vraťte, ještě jednou si ji připomeneme. Skvělá práce, takže ještě jednou básničku. Vaších zase po roce těší se na vánoce. Věrka na něj nepoví, že ujídá cukroví. Výborně. Umíme básničku k písmenu V.